Zdraví vás Maldru, dalšího pokračování Let's Play ze hry Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. V předešlém díle jsme načali novou oblast, poslední oblast bezpečnosti, která se jmenuje Montauk, nebo jak se to nějak čte, Montauk. Je to celkem jedno. Každopádně nebylo tady zrovna nějak extrémně moc informací, všechno se nám odemčilo předčasně, takže jsme splnili i jednu, řekněme, příběhovku. A máme tady další dvě. To bychom pak měli 3 z 5 a uvidíme, co bude dál. Já jsem se rozhodl jít na tyhle, kde budeme zabíjet instruktory Santa Blanky a potom se vrhneme na tuhle komunikační základnu, kde si myslím, že budou hlavně informace, kde budou informace o těch dalších, nebo hlavně o tom hlavním opičákovi, který ho tady budeme nahánět. Posledního bučona odvětví bezpečnosti. No a máme tady rušičku, takže na řadu přichází dalekohled, který jsme si předtím už trošičku vylepšili. Tak jo, dobrá. Je tady plno Sekarios. Nebo jakže tomu nadávají a... Jo, je tam tureta. Tohle označíme, aby jsme ho sundali, to je jasná volba. Tamhle, další. Dívím se, že mě tenhle ten nesejmul. Tak ho sundáme my. No, bylo tam podezření, tak jsme ho museli samozřejmě to podezření odstranit. No ale evidentně jsme se ho nezbavili úplně, protože... Tak jo, máme zde stav napadení, takže diverze a jdeme na to. Jak je tady rušička, tak je to prostě průser, akorát musíme zničit tady alarm. To 100%. Tak jo, a evidentně tady hraje zase nějaké podělané rádio, kterého se jen tak jako nezbavím, takže to budu muset nějakou ochcat. Tak jo, a chlapci už jsou zburcováni, aby šli do útoku, dobrá tedy. Wow. Jo, my je máme zabít, takže v pohodě. Jsem se lekl, že ho máme vyslíchat nebo něco, pak jsem si uvědomil, že ho máme vlastně sejmout. Takže žádný problém. Úkol splněn. No teď se jenom dobře proplížit k tomu zbytku. Ono už jich teda moc nebude. Ou. Tak jo, to bude evidentně tamhle pan sniper, který dostal krásný headshot. No a rebelové už jsou na místě, takže za chvíli začne sranda. Jo. Sranda, kterou jsem nechtěl. Kde mají doprčit tu? No nic. Už jim jde na pomoc helikoptéra. Moc dlouho tu nezůstala, ale... No, teď jsem to docela pěkně koupil a vzhledem k tomu, že po mně jdou i zezadu... rychle, střelba. Tak jo, musíme opatrně, protože... Dobrý, toho za mnou usundali, takže... Záda mám pohlídaný, ale...
Tady fešák ještě nemám pořešený. Tak, já vás vykouřím jinak, hajzlíci. No ale aby mi zbylo zase na vrtulníky, že jo? Přesně, protože další už letí na pomoc. A... právě doletěl. Už tady zbývá poslední opičák někde. No teď jsem se lekl, že nám začali zdrhat tamti. To by bylo dost nepříjemný. Mě spíš zajímá, kde je ta rušička. Já potřebuji... No, pořád je to rušený. Nicméně máme tady zásoby. O, výborně, doplníme se i granáty. Tak, telekomunikační nástroje. Bereme všema 10. Tady máme jednu pást. No kudy teď jít, sakra? Já jsem z toho úplně vyvedený z míry. Někde tady jsou zásoby a zároveň vrtulník, jo, ale jako... Zkusím jít dolů, hele. Zkusím jít dolů, ale nevím, jestli je to dobrá volba, ale ano, vyplatilo se. Zásoby jsou zrovna schovaný tady, nahoře je vrtulník, to je krásný, ale... Ale že oni ti blbci zdrhaj, ne, nezdrhaj. No už jsem to říkal jednou, že jo. Sakra, zase tady hraje nějaký podělaný rádio. To tvůrci udělali celkem zajímavě. Aby vás tady sral copyright každou chvíli, ale... No to taky musíte umět dobře ošéfovat, stačí to rádio zničit a nazdar bazar. Je jim to na dvě věci. No, každopádně... Támhle je ta rušička. Támhle je alarm. Tak, označíme naše cíle. Máme zde samozřejmě stav pro následování. Znamená, že o nás stejně vědí a alarm je aktivní, takže... se vůbec nestane nic, když udělám tohleto. Nevím, jestli na to dostřelím. Jo, to by bylo hotový. A teď si zkusíme na dálku zastřílet. S granátometem. Výborně, rušička je na hadr. To je přesně to, co jsem potřeboval. Přeskočíme, nepřeskočíme, ne, nepřeskočíme. Teď se odsaď potřebuju vymotat. Doplníme nějaký ten granátek. No já se odsaď asi nevymotám teďka, protože... Protože tady jsou trosky toho letadla, teda letadla, vrtulníků. K sakru. Jo, ale oběhnout to můžem, to je důležitý. To je důležitý a nakonec se nám to povedlo a tady je někde nějaký fešák, dobře. To je přesně to, co potřebuju.
A zároveň tady ještě protiletecká obrana a tu samozřejmě musím zničit taky, protože... Co? Když to neudělám... Tak jsou vyřízený. Tak, kapitán je dole. Ty brdě, odkud mě kotlil. Snad ne tamhle odsaď. Jo, vážně tam je. Byl tam. Přesněji. No. Jo, to je i ten, instruktor, že jo? Jinak, máme diverzi, takže pojďte kluci. Wow. Ten poměšel velmi, ale velmi drsně. Každopádně já jsem se tady zasekat, teď potřebuju pryč. To vypadalo skoro jako další instruktor, ale nebyl to. No tak, už budeš fešáku. Já ti věřím. Pro tebe mám taky dáreček. Ty brďo, já ho nemůžu trefit, to si děláš srandu. Chtělo by to zasáhnout tu energiu, abych se tam dostal, ale... Jo, hele, já tam možná dostřelím. A je to. Takže by se měla otevřít brána. A teď už je cesta volná. Další mučačos budou asi za 30 sekund. Támhle je. Tak, dostal krásnou hlavičku. A teď musíme být samozřejmě opatrní, že jo? Protože bych tady nerad zhebnul. Sud je na hadry, ale já se potřebuji dostat... Ale no tak... To jsou komplikace, že by se z toho člověk potento... No, aleluja, tady mají díru ve zdi. To je přesně to, co potřebuju, ale... Sakra, on jich je tady víc? Bylo. Tak. When word gets out about what happened, El Muro's gonna have a hell of a time getting new instructors. And if the dumbasses don't listen, we keep coming back until they get the message. Protiletecká obrana, to je samozřejmě základ. Jo, ale jenom v případě, že máte dostatek granátů. Jakože nemáme. Takže jdem doplnit. A shodou náhod tady máme novou zbraň. To jsem zvědavej, co to bude hezkýho. A hraje nám tady samozřejmě něco nepříjemného, což se mi nelíbí. A je to tady. No a zdá se, že přijeli posily. Zdá se, že přijeli posily, dámy a pánové, a... Chcou tady škodit. Čemuž musíme zamezit? 1, 2, 3. Tak, kluci jsou dole. To je ono. Tak, teď rychle vememe komunikační nástroje. Dojdeme si pro
Medaily? Ne, dovednostní body. No a to v podstatě je medaile. Ale 5 jsme jich dostali, wow. To je moc pěkný. A teď už to chce jenom. O, tady máme složku královrha, tak to 100% vemem. A pak to chce vrtulník, který je bohužel ale na druhé straně. O. No, tady něco máme někde. No asi jo, zdá se. A to je právě... To je právě to zajímavé, jak to, že to tady pořád je. Takže tady máme nějaké zásoby jídla, ale zase tady hraje nějaký prdlý rádio někde. A já absolutně nevím kde a je to blbý, musím prostě furt kecat. Nechci copyright. Tak jo, to tady hraje úplně všude. Já nevím, jestli ty rádia fakt tady přidali po těch updatech, nebo... Je to děsný voprus při tom natáčení. Jako hrát s vypnutou hudbou, to zase jako ne. He trains the men the way he expects them to fight. That means live ammunition, live grenades, close quarter training with real knives. Mistakes happen. They're often fatal. What good does that do us? We need soldiers, Almudo, not invalids and corpses. And you will have him, Jefe. Booker will take the very best of those 200 recruits and turn them into elite soldiers that are tougher and better trained than any of the force in Bolivia. Nothing will ever fucking stop him. Nothing, Almudo. Not even ghosts. I don't understand. Never mind. Send me 50 of these elite sicarios as soon as they are ready. I may have a use for them. No, teď jsem se krásně zamotal zase. Bych měl správně najít cestu tadma, ale ta cesta tady prostě není. Takže musíme jít tudy. Támhle byla taky díra u té zdi. Nebo spíš u té věže. Takhle. A kde je ten vrtulník? Zde. Dobře. Vá, Jesus Christ, to je jako vážně. Teď si říkám, jestli by nebylo rychlejší dostat se tam přes nějakej... Ne, bohužel. Ten tady je, ale tohle zhromaždiště patří úplně k něčemu jinému, hele. K jiný oblasti, ale tak já se tam portnu, ono se zas tak nic moc nestane. Možná to bude rychlejší, když tady budou mít vrtulník. A nebo motorku. S motorkou bude sranda. No, motorku tu každopádně mají a vrtulník jako určitě ne, takže... Nevadí. No a teďka potřebujeme označit samozřejmě misi. We've got a location on a Santa Blanca communications hub in Montauk. I need you to hack the hub's message logs and see if we can ID the guy running their training program. Takže jsem jel špatným směrem, musím jet do kopce. K čemuž mi je zrovna ta terénní motorka celkem vhod? No to vypadalo, že spíš pojedem z kopce, ale... Ano, trošičku jumpu. Nemám s tím problém. Ovšem, ta motorka si taky jede, jak se jí chce, zdá se. Jo, a tady bude pevnost. Jak jinak? Vůbec mě to totiž nepřekvapuje. Tak, zakleknem si a... Teď se jenom modlit, aby tady neprojíždělo nějaký auto, který nechci, aby... Tady projíždělo, tak jeden v bunkru, druhý v bunkru, dveře. Díky bohu, tady není rušička. Tak, údržba vozidel a kontrola silnic, základná, dobře. Tamhle nějakých 133 metrů, nebo kolik to bylo, to chtělo objevovat něco jiného, a to zase nechci já. Tak jo, tady máme všechny kluky objevený. Samej Tango Delta a tak dále.
Už nám dochází signál, což není zrovna dvakrát dobrý, ale... Hlavně musím dát bacha, abych je... Jo, tady máme energii, to už vím. Wow. Wow, tady vás je. No a už jenom tady. Už jenom tady pár fešáků. No, dochází už mi aj energie. Zdá se, že už je mám asi úplně všecky, i když možná jenom jeden jedinej. No nic. To necháme na našich snajperech, já si myslím, že to bude úplně nejlepší. Jak ho můžeš ztratit, sakra? Jde vidět úplně nádherně. Jo, on tam má tu střílnu, aha. Já to risknu, ale musím počkat, až zaměří znova tu dvojku. Jo. Vyšlo to úplně krásně. Přehodíme Bouchajdu na naši oblíbenou M4 a... Ou, sakryš. Ono by bylo fajn, kdybychom se tímhletým otvorem mohli dostat dovnitř, byla by to úplná bomba, ale... Jo, zdá se, že nám nebude přáno. No, musíme se dostat dovnitř. To se lehko řekne, ale hůř provádí, protože... Zde asi není nějak extra slabé místo žádné. Ještě jednou se tady rozhlídnu. Jo, tady by se dalo vylíst nahoru. A přelíst. Bomba. Tak jo. Jak jsme na tom tady? Tady už máme jenom dva vopičáky, takže když bychom je zaměřili... Tak by bylo vymalováno v podstatě. No, přelezem to tamhle a pokusíme se dostat doleva. A mělo by to být celkem easy. Pokud to zase nepohnojím nějakým krásným způsobem, jakože asi jo. Jak se znám. No jo, když tady jsou všude ty hlídky. Někdo v podezření? Zdá se, že zatím ne, hele. A tady nejde vylíst. To je prostě v háji. Tady jde. Oh, nakonec jsme to zvládli. Tak jo, super. Teď budeme mít možná dvě mouchy jednou ranou. Nádhera. Tak jo. Ty brďo. Tak tohle bylo o držku. Ale zvládli jsme to. Teď se postaráme o tyhle dva. Pokud to bude možný nějakým způsobem. Nádhera. Super. Teď jsou celkem spokojený. Teď už jenom... Ale nezabíhl jsem náhodou tam už jednoho týpka. No tak ona naštěstí, ta mrtvolka, asi zmizla dřív. Zatím čistá práce, dámy a pánové. Se sám divím, že v pětkové oblasti bych neměl žádné komplikace. No a zdá se, že už jsou tady jenom čtyři. To znamená, že jeden, tři a někdo, kdo vyleze nahoru a bude ten šťastlivec. Jo, tady si myslím, že bude ten kámen úrazu asi. Roger.
Já na to prdím, já se tam normálně prosníkuju a... Normálně tady vystřílím, hele. A je to. Máme klid. Rádio fuč. Teď už jenom zničit jejich energetiku. A hackneme to tady. Prvně vezmeme dovednostní body. Pak tady máme komunikační nástroje. Samozřejmě zásob je tady hodně, ty si pozbírám. Ale ten hacking by měl být někde zde. Jo. Downloading now. Pushing the take direct to Bowman. Stand by. Bowman, this is Nomad. I'm sending you message logs from a cartel comm center here in Montauk. If we're lucky, the name of the cartel senior instructor is in there. I'm getting it now. Wait one. No joy. There's nothing in here that points to their top guy. There is something interesting, though. Looks like they've got search parties out looking for a deserter. One of their new recruits ran off a few days back. They think he might still be in the area. How does that help us? If he was in the training program for any length of time, it's possible he came into contact with our guy. You think this deserter can give us an ID? Only one way to find out. Tak jo. Deserter, dostanete se k první pátrací skupině. Parádička. Zdá se, že hacking nám nic moc nepřinesl, což je škoda. Ovšem máme zde celkem dost zásob a já doufám, že to nepůjde po 50. Tady bych byl rád za 5 kilo. No, 50. Tak to si strč někam. No, tak taky dobrý, že jo. No, máme tady... Máme tady samozřejmě... No, někde je nějaký rádio zase, jo, tady. Nazdar. Zásoby... Tady jsou pořád. V každé budově je zhruba alespoň jedna. Jedna zásobárna něčeho. Což je dobře. Protože talenty jsou nenažeraný a už máme 17 bodů dalších, takže co bychom mohli dát? Kapacitu munice, no, ale na to nám chybí samozřejmě komunikační jednotky, no, těch máme fakt málo. Další granát, to už asi ne, snad možná to ničení vozidel. Mně přijde takový, jakože bychom mohli dron, EMPčko, pancíř ne, doba nabíjení. Baterie jo, tu bychom jednou mohli dát. Dobu nabíjení taky. A to myslím, že v pohodě zatím. Zachování munice ke střelecké elitě. To by bylo úplně bomba. Ale na to nám chybí, na to potřebuji pofarmit teďka zase nějaký... na to potřebuji pofarmit nějaký ty zásoby, no. Bohužel. Sníží hlučnost běhu, jo. Takže já kolem nich takhle profrčím a nic se nestane, jo. To mě ani jako nespozorujou, jo. To je jaká kravina. Houževnatost týmu, já si myslím, že aspoň tu jedničku tam dám. Jo, efektivnější zabijáci, to zní taky celkem dobře. No a myslím, že zatím stačí, uvidíme. No a tady je marknutý nějaký týpek. Ani nevím, jak je to možný.
že tady zůstal. A už to má za sebou. O, tady je jídlo, tady je jídlo. To chci a doufám, že za 500 a budu velmi rád. Mohlo by být, protože... O, rádio. Už je ticho. Protože je to asi v jídelně. O, potraviny, 250. Dobře, máme zde novou výstroj. Co to je, sakra? Dalekonosná puška v kompaktním hávu, jo? Ty brdě, no tak to je teda pořádný poškození, ale manipulace úplně otřesná. Přesnost naprosto luxusní. A... hlučná jako krava. A taky pomalá, že jo? Ale no tak. M-ko, výstroj. Klikneme na ní a mrkneme na součásti, takže puškohled. Zkusíme to PKS-ko, spoušť. Zásobník, hlaveň, dlouhá. Ústí, tlumič. Ta je jako úplně luxusně přesná. Akorát nevím, no. Já jsem spíš zvyklý teda na ten poloautomat, takže... jestli si ho nechám, spíš asi jo. Otázka je, jestli jsem dal ten správný, jestli jsem neměl dát SR25. Myslím, že jo, myslím, že jsem vzal teďka špatnou. Jo. Ježiši, já jsem to celý pohnojil, počkat, takže, znovu, G28, já potřebuji SR25 tady, takže, M4A1, ty seš zde a tady SR25, tak, že já jsem vlastně měnil, jo, to je ono, tak, konečně spokojenost. No a náš fešák se nachází někde tady. No a když už jsme zničili tu bránu, tak konečně můžeme vypadnout odtud. Nicméně, jak jsme se sem dostali? Motorkou, že jo? A vrtulník tady zrovna není. Tady se nám teda odemčel další kemp, takže když semka dáme port, já teda doufám, že teď nebude noc, to by mě docela mrzelo, kdybych kvůli tomuhle rychlému přesunu měl. Západ slunce. K sakru. Ale je tu vrtulník. No tak vyloženě nemusí být západ, ale už je takový jako zvláštní šero. Tak uvidíme, co nám řekne první pátrací skupina. Oh, sakryš, no jo, já jsem zapomněl na jednu drobnost, že tady jsou hodně ty protiletadlovky. Jo, ježiš, já mačkám S-ko, abych měl mačkat CTRL na klesání, tak jo. A sakryš, tady máme, co pak to tady máme, 5000, Že bychom si možná ještě trošku zařádili, ale ne, prdím na to. To můžu dělat mimo kameru a... A když na ten konvoj mám vylepšený EMPčko, čistě teoreticky by to mohlo sejmout i ten vrtulník. To by byla bomba. Tak, první pátrací skupina je tady, ovšem teď nevím, jestli jsou to nepřátelé. No
No a on mě přejede. LOL, to není možný. Já jsem to úplně tušil, že mě bude chtít přejet. Ale auto jsme myslím zničili. Tak jo, výborně. Příště si dám většího majzla. Tak co víš ty, neřáde? Who's this deserter you're looking for? Some little pocos huevos maricón de mierda who ran off from the training camp. Boss says we get to make an example out of him so the others don't get the same idea. We're gonna drag him back and let the other recruits take turns on him with a machete. Co to bylo za název? We don't know for sure yet, but we're getting close. One of the other search parties thinks they found his trail. Where's this other search party? Tell me and maybe I'll let you go. Okay, okay, chinga. We're closing in on the deserter. Let's sweep the area where you spotted and see if we can find him. Dobrá tedy. Zpátky k vrtulníku. O, musím si dávat hodně velkýho majzla. Picked up chatter that the cartel's looking for a deserter up in the hills. Find this guy and bring him in. He could tell us a lot about the cartel's training program. Tak, teď musíme najít druhou pátrací skupinu. Tentokrát nebudu přistávat tak blízko u nich, protože bylo to nepříjemný, no. Týpek mi málem ujel a každopádně tady to bude malinko horší, protože už se to tady červená mnohem, mnohem víc. Takže já si myslím, že vrtulníček necháme někde tady. Tak, tady máme snajpera, s kterým se vypořádáme celkem jednoduše a zdá se, že tady už jsou jenom nějaké hlídky. Sakra, tady jich je. To si dělají srandu. No, teď jen musíme najít toho opičáka žlutýho, že jo? Jo, on je tady krásně schovaný za tým, takže když sejmeme tohle, který tady. Tyjo, ten dostal headshot, jak sebou mrsknul krásně. Když to oběhneme, tak zjistíme informace. Tak, doufám, že tady zůstaneš, Xindle jeden. Stačí. Shut up. From here on out I talk, you listen. Not if you understand. Now move. Tak jo, kluci. Přejděte na tohle a zároveň sem dáme diverzi. Nesmíme nic riskovat. No, uvolnit ho nemůžu a vyslechnout taky ne. Musíme to tady rozstřílet. A teprve pak to bude v pohodě. Tak pojď, hlavně aby mi ho nezabili. Jo, není to moc přesný, ale OK. Chlapci už se tady o to postarali celkem. A je to. Tak. Počkej, co s ním máme udělat? Jo, evakuovat ho, jo, tak to jo. Tak, praskej dovnitř, a ne, že mi ujedeš. Vememe si tady káru Santa Blanky, tím bychom měli samozřejmě, nebo spíš neměli bychom upoutat takovou pozornost. Please,
me kill a 15-year-old boy. Me obligaron, se lo juro. I can't still... Fire. Aj. Zdá se, že po nás trošku jako jdou. Zdá se, že po nás těžce jdou. Měli jsme ho eskortovat vrtulníkem, to bylo asi nejlepší. Protože pravděpodobně tohle nepřežiju. Tohle nepřežiju, dámy a pánové, už mi celkem hoří auto a... Zkusím to vzít trošičku takhle vrškem. Uvidíme, jestli se mi to vyplatí. Jakmile se dostanu ven z toho auta, tak mám vyhráno. Ale... No ještě že mám pancíř. No, tak teď jsem se pěkně zajebal. A doufám, že týpek neumře v tom autě. To by mě celkem naštvalo. Hlavně sejmete ten unidat. Rychle, než povolají hlídky. No a je to v háji. Takže... Já musím čapnout týpka. On teda naštěstí... Pojď, dělej. A jdeme, dělej. Jsme strašně pomalí, když ho vlastně takhle vláčíme sebou. Šup, k evakuaci už je to jen kousek. You want to get away from the cartel, Emilio? I can make that happen. But I need something from you. What can you tell me about the man running the camp? Carajo, I don't know. He's a gringo. Big man. Got eyes like stones, you know? Es malo. Even the guards are scared of him. He got a name? One of the instructors, they call him Bookhart. Carl Bookhart? You know who he's talking about? There was a Sergeant Bookhart with the Rangers when I was in the sandbox back in 03. We worked together a couple of times. Shit. Get back to your team. I'll check in with Langley and see what I can find out about Bookhart. Takže jo, vlastně v té složce Královraha jsme o něm měli zmínku, že jo? Mu prostě hráblo a tak, jak jsem říkal, přidal se ke kartelu. Emilio gave us a name, Carl Bookhart. Dude's an American. He's the guy I'm thinking of. He used to be an army ranger. We even served together for a while. A ranger? No. No fucking way. Bowman's getting confirmation now. She'll get back to us when she knows for sure. No, koukám dole, už je docela dost aut. Rebelové se snaží. Vždycky je rozmetaj. Jo, a už po nás zase jdou. Měl jsem se možná na to vyprdnout. Ale tak, on je to celkem jedno. Got some background for you on Carl Bookhart. Looks like you were right. His 214 has him in Iraq with 3rd Battalion, 75th Ranger Regiment back in 03. Discharged in 06, and then he drops off the radar. I'm getting the notion he's kept in shape. Our deserter tells me he's at a cartel base located inside the abandoned Choza Padre silver mine. Find Bookhart, take him out. Killing him will disrupt the cartel's training program for months. Copy that. We'll get it done. No, vida. Pěkně nám zarostl, ale pustíme si videjko. Uvidíme, co nám řekne. Co tam bude pěknýho. Odds left, evens right. Focus on your goddamn sectors this time. Carl Bookhart, former sergeant, 3rd Battalion, 75th Ranger Regiment. Natural born killer. Show me what you got, cocksuckers. Make me hard. Go! Carl was in and out of juvie from around age 15. Records are sealed, but the pattern is what you'd expect. At 18, a judge gave him the choice of joining the army or doing jail time. Bookhart thrived in the army. After graduating from Ranger School, he deployed to Iraq with 3rd Battalion in 2003. He finally found his place and was looking to make the army his career. And then in 05, his patrol hit an IED in downtown Ramadi.
Bukhar didn't take to civilian life. Couldn't keep a job for more than a couple weeks, and started having run-ins with the cops again. Started telling anyone who'd listen about how the army fucked him over. Eventually, he started spending time over the border in Juarez. God knows what Bukhar was looking for down there, but eventually he crossed paths with El Muro, head of Santa Blanca security. They share some beers, maybe some blow. Bukhar gets to talking about his army days. El Muro is impressed. He knows the real thing when he sees it. He asks Bukhar to come to Bolivia to train the cartel's army in the Montilla province. El Muro wants them to be the best force of its kind in all of South America. And Bukhar is just the kind of man he's looking for. The kind of man who can run combat drills, show a bunch of morons how to field strip a G-36 in 2 minutes flat. The kind of man who could turn narcos into elite soldiers. Oh, shit. Silný kafíčko. Ale každopádně máme svého člověka. No, a ten neřád je kde? To ještě nevíme. Nicméně tady se nachází... Tady se nachází skrýž s nějakými... Řekněme... Oh, stav pro následování. Od koho? Zásobami, no. Prostě skrýž se zásobami. Tečka. No doufám, že tady ten vrtulník zůstane a nepustí se tamhle někde na vejlet. Bůh ví kam. Jo, je to v pohodě. Stačí to tady jen vykopnout a možná zlikvidovat jednu hlídku. A bude to v cajku. Tak jo. Jídlo, nebo spíš potraviny, to se mi hodí, ale jenom 50, tak to jsou zklamanej. Jako mohlo by to v pětkových oblastech dávat docela víc, nemyslíte? Kdyby to dávalo 50 v jedničkový oblasti, neřeknu, ale přesně takhle by to mělo vypadat. Odevřete zásobu něčeho a prostě 5 kilo, sakra jsou v pětkový oblasti. Tak proč by jako ne? Tedy neustále probíhají nějaký boje, asi možná kvůli tady tomu ocáskovi, který zůstal naživu a který už naživu není. No a vida, tady máme nakonec našeho fešáka. We've got a positive ID on the cartel senior instructor, a former army ranger named Carl Bukhart. The guy broke bad when he went to work for the cartel. Now we've got to eliminate him. I got it, I'll fly. I'm in, let's roll. Tady furt lítají ty granáty, oh my god. No ale rebelů už tady moc nezůstalo. Bohužel nemáme. Oh la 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 la, oh la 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 la. Čumím po rebelech na minimapu a malem jsem si nevšiml toho kopce přede mnou. Já nevím, jestli tu misi mám načínat, já si myslím, že asi už ne. Že se na to vyprdneme, zabijeme záporného fešáka v příštím díle a načneme. Wow, teď hlavně bacha na to. Na protiletadlový střely. Co to bylo za skřek? Tak jo, musíme trošku brzdit, protože zdá se, že... Hlídky budou tady na kopcích a nevím no, jestli za 10 minut budeme schopni sejmout tohle fešáka. Obávám se, že asi ne, aniž bychom vzbudili nějaký rozruch. No, evidentně tady bude 100% rušička, řekl bych. Tady je podzemí. Jo, dámy a pánové, tady bude podzemí. Takže 100% bude sranda. Tady je jenom vstup a tam půjdem. To bude těžká prodíračka, než se vůbec dostaneme k tomu hlavnímu fešákovi.
Tak jo, já si myslím, že tady to utneme, dámy a pánové, a pokračovat budeme samozřejmě v dalším díle. Tak to mě teď jako řekni, kde jsi ho našel. To si ještě schválně mrknu. Toho muselo označit... pozor. To je podzemí. To je 100% podzemí, no jak jinak. No, tihle super vojáci umí zázračné věci, takže není se čemu divit. Důl čo za pádre, opuštěný důl, který se stal výcvikovým střediskem armády. Jasně, ale ty špatný armády. Tak jo, dámy a pánové, jak už jsem řekl, pro dnešní díl to bude všecko. Tady tohle Karla se pokusíme sejmout v příštím díle. Pokud se vám tento díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu. Vpravo nahoře budete mít okno s playlistem na celou tuto sérii, já si jenom tak jako ještě mrknu. To je jenom vstup, no, to prostě musíme jít dovnitř. A vlevo budete mít dvě okna s hrama, který jsem nedávno hrál. Dole v popisku pod videem budete mít odkaz na moji facebookovou stránku a na stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands se budu těšit. Čau.